Poklepáním na dveře se slavnostně otevřela nová vodní linka v Praze 6 a pak už nic nebránilo tomu, aby se rozjel zkušební provoz nové čistírny odpadních vod za více než 6,5 miliardy korun. Je to nejenom pro Prahu velké dílo a já doufám, že prostřednictvím teda této čističky se nám zlepší životní prostředí, bude se nám tady lépe žít. Cesta k dokončení celého projektu ale nebyla vůbec jednoduchá. Projekt se plánoval už od roku 2005. Výběrové řízení na zhotovitele proběhlo v roce 2010 a stavět se začalo až v roce 2015. Praha čističku navíc platí ze svého. Předcházející politické reprezentace udělali nějaký podivný obchod a prodali vodu Praze, tak Evropská komise nebyla ochotná financovat účovku, takže 6 miliard jsme museli financovat z vlastních prostředků. Sdružení zhotovitelů v čele s firmou SMP ale projekt hodnotí jako zásadní pro vodohospodářství hlavního města. Čistička už splňuje všechny evropské limity. Povinnost pro Českou republiku naplňovat ta přísnější kritéria platí už od roku 2014. Díky tomu, že Praha mohla prokázat, že v přípravě a v procesu realizace toho projektu, tak nebyla penalizovaná. Na novou linku je teď možné přivést bez problémů 50% odpadních vod z území hlavního města Prahy. Nový objekt je zpracuje moderním způsobem a bez zápachu, který provází zpracování ve vedlejší stávající čističce. A umožní, aby se ty vody odpadní čistily až na úroveň 10 mg dusíku na litr, což je i v evropském měřítku docela neobyčejné. Nová linka teď projde 15-měsíčním testovacím obdobím, poté bude schopna plnit všechny evropské regule, pak následuje modernizace stávající linky, která bude taktéž zakrytá, aby se zamezilo zápachu. Jan Varga, Televize Praha.